Hraní je pořád stejný, smysl toho hraní je, o tom, že děláš písničky, které dělají radost tobě a v první řadě máš z nich radost ty a když z nich radost mají ostatní lidé a vidíš tu odezvu, tak to je skvělá a to je zásadní věc, kterou vlastně muzikant proto to dělá. I'm not ready to go. When I hear the bell ring, such a silly thing. I ain't gonna stay, cause I will dream my life away. All my life away. Pro tu zpětnou vazbu těch lidí, že se to někomu líbí, že něco vytvoříš a někdo ti řekne, jako je to fajn, nebo vidíš ty lidi, že se jim to fakt líbí, že se to třeba zpívají. Ale jako rozhodně jsou keci, že lidi dělají muziku, nebo muzikanti, že dělají už vyloženě jenom pro lidi, spíš si myslím, že tu muziku tvoříš hlavně pro sebe, že ji vytvoříš z nějakého vnitřního přetlaku, nebo jak se to dá nazvat. No a pak, když se někomu líbí, tak je to fajn. Tak by to asi mělo být, a tak asi, tak tohle to je meta, dělat písničky, tělo se budou líbit, je v kůtě zavřený. Prázdnej pokoje, stěny studený. V bílou noc tvé sny se promění. Někde v dálce hoří znamení. Zpěvačka zo Slovenska a mám takú tendenciu osloviť aj českých poslucháčov, českých, možno mojich fanúšikov, ktoré mi píšu na moje mailové stránky. My sme sa zhruba pred rokom stretli s kapelkou Takahe, úžasnými chalanmi, s ktorými sme si hneď padli do oka a tak sme sa rozhodli, že spravíme nejaký malý koncertík, ktorý sa uskutočnil prednedávnom tiež tu v Kroměříži, na Sladoch, musí kľúbať Slady. Penetáte? Ďalej, pretože chceli by sme robiť nejakú takú malú koncertnú šnúru na jeseň, tak snáď nám to vyjde. Som rada, že môžem byť tu v Čechách, vidím, že úspechy zdieľame spoločne a hádame tie hokejové a dúfam, že nám to pôjde tak dobre s kapelou Takahe ako na tejto motorke. Ahoj, ja som Milan, hrajú na bicíni v kapele Takahe. Začal som v kapele hrát asi před 2 rokama, už to vlastně vzniklo, abych nahradil nějaké místo, které vlastně vzniklo po bývalým bubeníkovi. Začal jsem spíš jakoby hostovat, ale postupem času jsem zjistil, že mě to docela baví, protože muzika, kterou děláme, je myslím docela přímočará, způsobem jednoduchá, je to prostě o tom, abychom lidem dali nějakou zábavu, aby se bavili, aby si ty písničky zpívali na první poslej. Děláme
trošku, řekl, tím progresivním stylem, že používáme hodně samply na živo, používáme další hlasy, další nástroje, které máme, používáme na našem disku, že myslím, že muzika, která vlastně vzniká na tom pódiu, už zní jak hezky. Máme před sebou teďka nahrávání nového CDčka, který by mělo být někdy během asi příštího roku. Ten materiál pomalu, ale jistě vzniká. Myslím si, že je to zase posun trošku dál. Já třeba nemám zase tak autorský ambice, když by o tom asi mohl mluvit náš kytarista Jarda Mikoška, který je vlastně autorem všech těch zvuků a všech těch samplů, který jdou slyšet na desce, ale myslím si, že jako kapela se podílíme hodně všichni na tvorbě, na té výsledné, na tom výsledným faceu, na té podobě. Prakticky teďka děláme jenom nové věci, myslím si, že jsme mohli víc koncertovat a víc jako ty lidi oslovovat těma koncertama, ale v dnešní době je docela problém dostat se do nějakých zaplněných klubů. Spíš se orientujeme na to, aby jsme hráli před nějakou lepší kapelou a trošku víc oslovili větší masu lidí. No. Jinak naše kapela funguje teda 2 roky a budeme se snažit, aby jsme fungovali co nejdýl, protože máme docela vysoké ambice. Nejvíc asi nám mohlo pomoct koncertování před kapelou Team, který jsme vlastně odjížděli celou šňůru. A teď uvidíme přes léto, no. Uvidíme po nové desce, která by měla být, a uvidíme, jak lidi budou reagovat na ty naše věci. Záleží, jak budou příznivý rádia, jak budou příznivý televize, a budeme se snažit prostě co nejvíc koncertovat a co nejvíc naši muziku.